Ukážeme vám lesní verzi stolního mikáda. Potřebujete na ní spoustu větví a nějakou rovnou plochu, na které budete hrát. Začnete tím, že si větve rozhodíte od středu kruhu a nejmladší začíná s vytahováním větví. Snaží se vždycky větve vytahovat tak, aniž by pohnul těmi ostatními. Pokud se ostatní pohnou, je na řadě další a další. Kdo má na konci nejvíce větví, ten vyhrál. Kolik spočítej? Pět? Já mám nula, takže vítěz. Vítěz, druhá. A já mám nula.